Děkuji, dámy a pánové. Děkuji. Já mám trošku dneska jiný zabarvení hlasu, protože jsem po krátké těžké nemoci. Ale myslím si, že ten hlas mám hezčí, než když jsem zdravý. Takže na tom jenom vyděláte. Jinak máme ty volby, že jo. Já se osobně těším, že už je budeme mít za sebou, protože já nemám rád to, co tady v tom období vždycky vzniká. Tady je taková atmosféra, jako kdyby byla skoro mobilizace. Mně to přijde nepatřičný. Jsou to jenom volby. Ale chtěl bych vám i sobě říct dopředu, nedělejme si velký iluze. Nejde to. Ne, tak když to vezmeme objektivně. Nemůžou být zvoleni nikdo jiný než Češi. Z Čechů pak jenom ty z nás, co jsme tady. Nedá se předpokládat, že ať už skončí to rozložení politických sil jakkoliv, že země začne zázračně zkvétat od příštího týdne. Opravdu ne. A je naopak dobrý si říct, že s tím počítáme a že budeme doufat, že k mírnému zlepšení dojde. Patří se i říct, že když do politiky nechci a myslím si přitom, že bych tam mohl být dobrý, tak bych taky tak moc nadávat neměl, protože to tam teda jdi a dělejí. Měli bychom si taky asi říct, i když to povinnost není, že je lepší jít volit, než nevolit, protože pokud nevolíte, rozhodujou za vás podle toho, jak volili ty druhý. A další věc je, oni dějiny, celý tohle období, který tak dramaticky prožíváme, pak vždycky shrnou, že řeknou o celých 50 letech po přechodném období. Čili nečekejme zázraky, aby jsme nepřišli do nový éry po volbách, politické éry, zase tak naštvaný, jako končíme tu starou. Nečekejme zázraky, ale buďme veselí.